Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Den 21. března 2019 byl jako každý jiný. To jste takhle ve škole a na vypůjčeném tabletu hledáte informace. Ale když chcete kliknout na článek v české Wikipedii, tak najednou se tam objeví černá stránka s nápisem: toto je naše poslední šance. Pomozte nám ovlivnit podobu autorského práva v Evropské unii. To by nebylo nic tak zvláštního, protože na Wikipedii se občas objevují to takové reklamy či zprávy. Ale co bylo nejhorší, ta stránka nešla vůbec odstranit. Wikipedie přestala fungovat. Když jsem se chtěl dozvědět více, tak jsem zjistil, že Wikipedie se poprvé vypnula na protest blížícímu se schválení těch poradných článků Evropské unie. Řeč je samozřejmě o článku 11 a 13. Ty by se měly schválit 26. března. A česká Wikipedie není jediná, která se vypnula. Nefungovala i německá, slovenská a dánská verze této internetové encyklopedie. Mobilní verze Wikipedie však fungovala. A dneska už běží jako dříve. Musíme si však položit otázku, proč Wikipedie protestovala svým vypnutím proti článku 11 a 13. Sice je pravda, že nově pojatá ochrana autorských práv se nemá dotknout webu samotného. Problém je však ten, že díky tomu se výrazně omezí dostupnost zdrojů, ze kterých čerpají editoři Wikipedie, a bude tak složitější zjistit pravdivost informací v jednotlivých článcích. Díky tomu jsme si více uvědomili, jak moc je Wikipedie pro nás důležitá a co bychom bez ní dělali. Bez ní by bylo vyhledávání informací mnohem pomalejší i nepohodlnější a hodiny bychom se museli prohrábávat v obyčejných knížkách a encyklopediích. Možná byste i na jedno moje video čekali i mnohem déle než v současné době. Možná si nyní říkáte, no a co, bez té Wikipedie se nějak obejdeme, tak se toho článku 11 a 13 nemusíme tolik bát, ne? To se velmi, ale velmi, ale velmi mýlíte. Ale abych ve zkratce vysvětlil, jak tyto články fungují. Jedná se o to, že na evropský internet budou vypuštěni roboti, kteří budou kontrolovat všechen obsah, který nahrajete. A pokud poruší nějaká autorská práva, tak ho jednoduše odstraní. Chcete-li se dozvědět více, určitě si pusťte video od Kovyho, kde to hezky vysvětluje, odkaz v popisku. Zpátky však k tématu, takže pokud tyhle články Evropský parlament schválí, internet už nebude svobodné místo jako předtím, alespoň v EU. Na YouTube přijde mnoho tvůrců o svoji práci, hlavně ti, co dělají parodie, karaoke, remixy, ale v ohrožení jsou i hráči her, tvůrci cover písní nebo recenzenti filmů. Podobné problémy bude mít i Facebook a další platformy a služby Google. Naštěstí můžeme proti tomu zasáhnout. Musíme přesvědčit naše poslance v Europarlamentu, aby takovou reformu autorského práva nepodpořili a byli proti. Tak honem, zbývá nám pouze 4 dny zachránit internet a také naši milovanou Wikipedii. Tohle bylo pro dnešní video vše. Díky, že jste se koukali a doufám, že vyhrajeme tento boj cenzurou internetu. A určitě ano. Loučím se s vámi a u dalšího videa. Ahoj!